Takže spustíme náš dokument, tedy mapu. Čekáme, až se načte. Toto, co naběhlo, je trigger rebooting, tady zde vidět aktivitu jednotlivých triggerů. Vidíte, že běhá tady ten, tady máme kolikrát proběhly, kolikrát vlastně selhaly podmínky, a kolikrát dohromady jeli. Tady máte proměny, ty se budou hodit potom, až budete to vytvářet složitější mapy. Tak, jak vidíte, náš Archon už ní může užívat psionického bouří, tady Psystorm a Link. Jak jsme tady modifikovali, měl by si vytvořit nyní Farbati. Takže už je máme. Útočí na našeho Archona. Ty má avšak dostatek štítů a životů, že může využívat, že přežije a může využívat Psionic Storm díky tomu, že má tolik energie, jak vidíte. Regeneruje se velmi rychle, díky nastavení, které jsme udělali. A vytvoříme na tom samotné marňáky. Všechno pomocí triggeru, nic tady nečekalo. Nyní dojdeme k samotnému závěru mapy. Tady do tohle místa. Smalná obrazovka. A my jsme taky zaraz u konce tutoriálu. Já vám děkuji za pozornost, děkuji, že jste se dívali a někdy příště.